Já jsem dneska přišel s anketou. Lidi mají rádi ankety, protože za prvý rádi odpovídají, za druhý se pak těší, že budou večer v televizi. A za třetí, anketa nám dost často ukáže, že nějaká pravda už dávno není pravdou. Tak jsem si řekl, že takovou anketu si připravím. Přemýšlel jsem, jakou bych dal, a napadlo mě, dost často se říká, že Pražáci nemají rádi Brňáky a Brňáci nemají rádi Pražáky. Podle mě to je kravina, protože já třeba bydlím v Praze a Brňáci mě vůbec nezajímají. Ale řekl jsem si, že to samozřejmě zkusím. Když jsem o tom mluvil doma, tak zrovna u nás byl Švára Víťa, říkal, že když už chci udělat nějakou anketu, tak ať spíš udělám anketu na to, že nikdo nemá rád Pražáky, jo. To jsem mu rovnou řekl, že je kravina, protože proč? Jo. Vždyť jsou to právě Pražáci, kteří vlastně od rána do večera dřou v těch kancelářích, od nevidím do nevidím, aby se vlastně všichni ostatní měli dobře, takže začnu trošku mírně takovou věcí, která právě ukazuje, jak jsou ty Pražáci zaneprázdnění, protože 22% Pražáků mě vlastně na otázku, zda mají nebo nemají rádi Brňáky, řekli, ať se nezlobím, že nemají čas, že zahraniční politika nezajímá, jo? Ono to samozřejmě není to ani ano, ani ne, ale neublíží to. Je to hezký. Ale co je důležitý? 35%, dámy a pánové, 35%, každý třetí Pražák naopak řekl, že je miluje, že je má rád, že si jich váží, protože chápe, že situace na Dálném východě není jednoduchá. Třetí skupina, která jakoby byla taková největší, tak třetí skupina jako vůbec nechápala, na co se je ptám. Protože říkali, proč by neměli mít Brňáky rádi, vždyť Brňáci to je jako jakákoliv jiná část Prahy, jako Žižkov, Vinohrady, Prosek. A jenom to, že Brňáci jsou na kraji Prahy, na nějaký periferii, přece neznamená, že je nebudou mít rádi. To je nádhera. Myslím si, že pokud teď je tady nějaký Brňák nebo kouká na televizi, tak teď stojí a dojatě tleská, když slyší vlastně to, že Pražáci je vnímá jako jeden celek. To je nádhera a samozřejmě pak tam byly takový už jenom jednotlivý odpovědi, které jsem do toho nezahrnul, protože mám spíš pocit, že to byly lidi, kteří s Prahou nemají nic společného a spíš se snažili tu moji anketu znehodnotit. Tam třeba padalo, už to nehul, vole, co to meleš, debile a podobně, jo. Takže to podle mě už nemělo s Prahou nic společného. No a tak jsem si řekl, super výsledky mám a pojedu to do toho Brna říct, řeknu jim ty úžasné zprávy, budu to tam zvěstovat. A teď, jak jsem letěl po té dálnici a vlastně předjížděl všechny ty auta, tak ve chvíli, kdy jsem měl Brňáky, tak v té euforii jsem na ně troubil, aby prostě věděli, že tam jedu, že se na ně samozřejmě těším. Já ty výsledky z toho Brna nemám teda. Beru to samozřejmě komplet na sebe, nevím, asi jsem šel na to špatně, přitom jsem slušný člověk, takže když už jsem někoho zastavil, pozdravil jsem, představil jsem se, řekl, že dělám anketu, že potřebuju 3 minuty, že jsem z Prahy. Dál jsem se většinou nedostal a se mnou byli kolikrát hotoví dřív než za ty 3 minuty, jo. Jsem si řekl, Karle, hele, jdeš na to nějak špatně. Seš známý tím, že seš štipnej, kamkoliv přijdeš, je sranda. Zkus tam hodit nějaký fórek, něco pražskýho, ať se prostě zasmějou. Ať tě poplácají po těch zádech, řekne, jo, ty seš fajn chalán, s tebou je prdel. Tak zrovna přijížděl nějaký auto, chlap vystupal, jsem k němu přiběh, říkám, koukám, máte na SPZC Bčko, jste tedy z Brna? A ono, sem, co se děje, říkám, a jen proč máte teda vedle nalepenou tu českou vlajku, jo? Tak. Nevím, asi neměl náladu se bavit, tak jsem si řekl, dobrý, zkusím to jinak, zkusím ten fórek dát později. Tak jsem se pak zakecal s jedním chlápkem na zastávce a fakt jako tam dobrý, povídali jsme si, už věděl i, že jsem z Prahy, kecali jsme dál. A už jsem se chystal vytáhnout ten dotazník a čekal jsem ještě na nějakou tu hodnou příležitost, abych ho pobavil. On mě trošku nahrál, vytáhnul si telefon, říká, máte hezký telefon, jsme pokecali o mobilech, teď jsme se dostali pokrytí a on, hele, a jak vy vůbec v té Praze máte pokrytí v metru? Říkám, v metru, no tak to vás tady nemusí moc zajímat, že jo? Nevím, asi spěchal, protože když jsem se probral, tak už tam nebyl. A řekl jsem si, Karle, jdeš na to asi fakt špatně,
možná si vzal velký sousto, přece jenom Brno je to velké město, zkus vesnici, jo. Ty lidi jsou tam otevřenější, přátelštější. Řekl jsem si, to je dobrý nápad, skočil jsem do auta, jel jsem do Ostravy a teďkon vlastně ještě na auto jsem si ještě nalepil Praha vítá Ostravu, jo. Aby prostě věděli, že tam přijíždím v míru a v té Ostravě jsem se teda nedostal pořádně ani z auta, jo. Každopádně ty výsledky z Prahy mluví jasně, jo. Mluví jasně, je to krásný a já doufám, že příště to dotáhnu do konce. Díky moc.